Rezidence pana Krtina, řidičky, neprosím. Haló? Dobrý den, tam pan Krtinář. Prosím? Dobrý den, tam pan Krtinář. No je, já vám ho předám, jo? Děkuju. Nějaký chlap. No prosím vás, vy neumíte telefonovat, dobrý den. Dobrý den, protože já jsem měl nějaký špatný signál, já se vám omlouvám. Protože vám to vyskakovalo. Prosím? Že vám to furt vyskakuje. No já říkám, já jsem měl nějaký špatný signál, já jsem na chatě totiž. Aha, a co byste potřeboval? Prosím vás, chtěl jsem se vás zeptat, my budeme natáčet hudební videoklip a chtěl jsem se zeptat, jestli byste si v něm nechtěl zahrát za nějakou finanční odměnu a když tak jsem se chtěl zeptat, kolik si berete takhle za to? A kde, odkud jste? Mělo by to být někde okolí Berouna. No tam je krásně, tam na té Adnavici, tam je krásně nahoře. No, v Lodenicích. A kdybyste to tak chtěli natáčet? Prosím vás, bylo by to ale asi až tak za měsíc, ale radši jsem vám zavolal teďka, protože to asi budete mít nabitý. No, tak ten březen začátku mám nabitý, potom něco na Velikonoce. Na jak dlouho by to bylo tak? No, asi jenom tak, já nevím, na 2 hodinky. Dobře, no, a co bych tam měl hrát, co bych tam měl stálňovat? No, tam by stačilo jenom, kdybyste se tam nějak objevil, třeba... Stačí normální oblečení, asi kostýmy bychom nějak neřešili, jenom kdybyste se nám tam objevil na kameru. A co, to je hudební videoklip? Ano, hudební videoklip. Vy jste nějaký protagonista nějaké žánrové skupiny, nebo co, točíte nějaké svoje písničky? No, takhle to je. My máme kapelu a právě točíme videoklip, tak tam scháníme já takhle. Já vím, to se mi právě líbí. Já bych chtěl tam mít nějakou úlohu, aby to nebylo jenom tak jednoduchý, že jo? Jo, no tak to my jsme ještě takhle přímo zatím jsme o tom takhle nepřemýšleli, zatím jenom by nám stačilo, kdybyste tam byl, ale tak kdybyste něco třeba vymyslel, nebo nějak, já nevím, že bychom se domluvili. A kdybyste to točili venku někde? No, venku by to bylo. Dobře. A vy co hrajete jako hudbu, nebo... No takovou, je to trochu tvrdší, no, takový tvrdší rock. To vůbec nevadí, já rock mám rád, no. Takže byste tam někde jako prostě, jako, co, pojďte vymyslet nějaký příběh, tomu něco vymyslíme. Jo. Něco, aby to nebylo jenom tak jednoduchý. To by bylo někde ve skalách, nebo někde... Buď to bylo někde jako v přírodě, anebo u vody asi. No tam je, no, Berounka, že? No. No. Tak dobře, já si pomohu. A nebo byste mohl jako, že bychom vám dali nějaký nástroj a mohl byste jako hrát jednoho člena z té kapely, jestli, že by to šlo tak. Samozřejmě, že bych byl vypíčený tak předu. Jasně. Někde. To by bylo zajímavý. A můžu se zeptat teda na cenu nějak, kolik by se to tak pohybuje? Mě vás líto, no, tak se nějak domluvíme, jak vy to tak vidíte? No já právě nemám nějak představu, protože já jsem nikdy takhle s nějakou slavnou osobností nemluvil, takže já... Já nejsem slavný, já jsem spíš kamarád. A samozřejmě, že to zpestříme, to se nebojte. No takhle, zeptejte se kolegů, kamarádů, kolik byste byli ochotní, tak do 5000, do 3000, nebo tak nějak něco. Jo, to určitě, 5000 určitě. Jo, dobře. 5000 za benzínek, že byste mi zapadli. No jasně. A vy pojedete odkud, jestli se můžu zeptat? Já pojedu buď to z Prahy, nebo pojedu z Jablonce. Já mám teď ještě jeden byt z Jablonce. Jasně. Teď tady trávím zrovna zimní prázdniny. A nebo pojedu z Prahy, to je jedno, nic jako to. Jasně. Jo? Dobře, tak mám se vám ozvat, nebo se ozvete? Ozvu. Ozvěte jasně. Se mě a já si budu počítat. A zkuste se mě ozvat, tak 14 dní dopřed vás. Jasně. Jo? Dobře, tak jsme domluvení, tak vám děkuju. Já vám taky děkuji, tak jo. Hezký den. Naschle. Naschle.